Jestli ty to potěší, potom se dá. Připravuje... Já jsem se uklidnit. Víš, Tak se neví. Je, tam je všechno otevřený. Uklidni se. Vůbec jsem tě nevěděla. Děkuju No, já pěkně. neměla Ty vole, tak ho pořád na 50 To víš, já říkám, žebrá vodou ti. Nekouřím, vole, ale tentokrát si musím dát, vole, jste mě dostali. Se nevymlouvej, ty. Já mám ještě s hermelínem. Teď mě nezdravě. To je nechutný, ty vole. Tak já nevěděl, že to je Janka. Ty se bojíš, že ho přeběhne, jo? Představila ten hermelín a to je rozdělení. Ale tak jak se vejdete, ty vole všichni? Já mám nafukovačku. Ale tamhle můžeme taky postavit. Já jsem se jenom domluvil. A počkej, oni odjedou tu marketu a přijedou, kolik jich bude? Ty vole. Kolik bude z té markety? Jasně, vole. A do kolika má otevříno v té Teď hospodě? řekni, na čem já budu grilovat, ty vole, to maso. Máme do toho, to se měl vyřídit ty. Musím koupit, musím dojít pro maso. Jde tady, vole, Do peny. víš, co je tady párku a klobás? A masa si říkal, že si koupil za 110 korun masa. Mizernýho. Od Zemana. Mně si říkal do telefonu, tady je žádla, já měl starost, aby se to snědlo. Vyslech, vole, od mladý, vole, jak do mě špičkovala. Kdy? Teď? Kde máš teda toho Jardu? S Milánkem. Na tebe vykašlali, vy? No, vidíš, nakonec to A nejenom Jarda s Milánkem. Ty myslel, že tě nemáme rádi, ty. Ty si říkal, vole, A na mě vždycky říkal, jo. No ty si mě řekl, že ty nepřijedeš. Že co ty by si jezdil, vole, vůbec do Prahy, že máš nějaký povinnosti. ty vole, já ho přehlíd, víš, jak je malý. Já myslím, že nepřijel. Já myslím, že budou celníci dělat celní prohlídku a že ho vrátí. Tak to samé. Já nevím, ale... Ještě jedno pivo.